231 kusů. Už po zavedení do provozu se tyhle stroje staly velmi důležitou posilou, protože oni byli velmi nenáročné na obsluhu, ale zároveň byli ale ještě neuvěřitelně spolehlivé. A tak si je oblíbila depa, oblíbili si je tehdejší dráhy a oblíbili si je i samotní strojvedoucí. No a díky tomu, jak právě lokomotivy řady 423 byly houževnaté a nezdolné a jen také něco nepoložilo, tak si získali přezdívku Velký Bejček. Jsou tady i větší kusy, ale tady je vidět, že i malý, větší kolík. S malým se dejí. Ano, ano. Řekl se ještě líbek, je to nádhera, pojďte si to prohlédnout, blíže máme pro vás teď první ukázku. Tento okamžik jasné, ale nejsem si jistý, jestli jako fanoušci, kteří se zajímají třeba o českou železnici, tuhle lokomotivu zepředu poznáte. Tak nechte to chviličku jako hádanku, já vám jenom řeknu, že to je návštěva relativně z velké dálky. Pojďme na točně přivítat návštěvu z Maďarska, návštěvu od našich maďarských a budapešťských kolegů. Lokomotiva řady 424.0, které se přezdívá Vitéz. Přesto třeba všeho depa se právě se díváte na lokomotivu, která se bude se v té lokomotivce vyráběla od roku 1924 do roku 1944 a celkem je zvrat budapeštského závodu žilo 241. Byly to lokomotivy velmi silné, výkonné, ale zároveň vyhovovaly velmi dobře osobní dopravy na všech tratích, i na těch našich, tady v Československu. A proto bychom vám Vitéze rádi představili. Abychom vám představovali návštěvníky z takové dálky, ale tady to má svůj důvod. Protože během druhé světové války zakoupily slovenské železnice 15 těchto parních lokomotiv pro Československo. A přeznačili na řadu, nebo označili řadou 465. A řada z nich zůstala na našem území i po válce, tedy po 45. roce.
A ta není součástí komentované prohlídky. Ta prostě přijela. A jsme rádi. A prostě ní svítočny. Je potřeba jí uklidit. Tak si ji můžete prohlédnout. Takže Němka, jo? Něco proti Němkám? Ne, Němky jsou hezký. Já si taky myslím. Každá žena je krásná a tahleta. Jenom některá je studená, ale to není její případ. Ta je roztopená na 120. Kteří opravovali železniční trakci nad kolejemi, tak ty potom sloužili až do přelomu 60. a 70. let. A to už byl potom ale opravdu úplný konec modrých šípů. We'll be right back.
Ano. A my už teď tady máme další krasavici. Nebo možná krasavce? Ty víš víc. Je to holka. No jo. Je to holka. Já to tuším. Ale je to pořádně silná holka, bacha na ní. Tu nepřetlačíš. Dámy a pánové, posledním exponátem další komentované prohlídky v téhle půl hodině je lokomotiva Národního technického muzea. Je to lokomotiva řady 464.1. Je to ušatá. Ušatá. Dámy a pánové, jeden z nejvzácnějších exponátů, který tady dnes máme, a jeden z exponátů, který měl opravdu tři tečky kliku. Neřeknu z čeho, ale ta mašina je úžasným projektem Národního technického muzea. Je to parní lokomotiva, která vyjela z výrobního závodu v roce 1940 a představuje jeden ze dvou prototypů téhle řady, které vznikly. Tyhle ušaté existovaly jenom dvě. Nikdy jich nebylo víc ani míň. A jednu z nich máme právě tady dneska. Ondro, Aleši, proč ušatá, to asi tuším. To je těma ušima vepředu. Je to tak? Je to tak? To je aerodynamika. Tomu rozumím. Chci ti říct, že máš postřehku. A proč, možná nám to taky řekneš, proč vznikly jenom dva prototypy? Proč to jako nejelo dál? Je to nádherný, silný, velký.